je to nastageovaný. Proč já bych se tam jako reálně vracela, kdybych nedostala ani jednu růži. Jako. Pojďme si říct, vy, co máte problém prostě s flirtováním, nebo prostě co máte problém s nějakou svojí vlastní sexualitou, tak vás budu srát a jako mě to nemrzí. Tady vlastně třeba věc, o který nevíte. Na koho si po natáčení změnila názor? Spill the tea. Spill the tea. Na 3, raz, 2, 3. Úplně, no tak to jsem frajer. Haters jsou zaměstnanci zdarma. Kdo nebyl na kamery vůbec zajímavý? Pojďme si říct na rovinu, když tam budeš sedět a budeš dělat, že svět je krásný, tak kdo se tě bude za pár měsíců pamatovat? Nikdo. Myslím, že to je čistě jenom jako, že si na nás chce honit čísla. Kdybych byla strom, byla bych palma. Spousta holek tam šla s tím, že chtějí být influencerky, ale oni reálně nemají co nabídnout. Je to tak, jako v tomhle světě, myslím. Tak jo, já ho jdu oslovit, jdu se pobavit, jestli jsem ho zaujala, jestli všechno v pořádku. Stelinka pro mě byla v tu chvíli jako meme toho, jakože já, kdybych fotka mě první den v lednu a říkám si, tenhle rok bude můj rok. A pak Stelinka úplně POV, já v lednu, já v listopadu. Na vás takhle otázku na závěr a to, že by mě zajímalo, jestli vlastně vy z vašeho pohledu jako i v rámci účastnic si myslíte, že kdo z toho vyjde nejlíp. Čili ty holčiny, který byly takový ty usměvavý a tiší, anebo i vlastně třeba, já nevím, vy.